Zdravím příznivce motorsportu, ať už toho reálného, a nebo virtuálního. Musím říct si hned úvodem, že přesto, že se pohybuju ve světě simracingu poměrně dlouho, tak jsem si říkal, co nového mě ještě vlastně může pozitivně překvapit. Za dva roky, co jsem byl mimo, přišlo na tento trh nepřeberné množství nových volantů, pedálů, sedaček a tak dále a tak dále. Člověk by trávil hodiny a hodiny, než by nastudoval, co vše je na trhu nové. Ale jestli můžu aktuálně zmínit jedno zařízení, co si myslím, že by minimálně nemělo uniknout vaší pozornosti, tak to je haptická neboli vibrační podložka od Nexlava Racing a to model HF8. Mnozí z nás jsme vždycky hledali tu nejlepší zpětnou vazbu od volantu, ty nejlepší pedály s tvrdou brzdou a podobná zařízení, což už většina z nás vlastně má. Ty z vás, co neomezoval rozpočet, to mohli posunout ještě o kus dál a pořídit si třeba Full Motion Platform Seat. Ale na to vlastně většina z nás nedosáhne v rámci malého rozpočtu financí. A proto Next Level Racing přinesl na trh zařízení v hodnotě okolo 250 euro, což je okolo 5500 korun, které vám dá další podstatné informace o tom, co se s vaším virtuálním autem na okruhu děje. Chcete mít pocit pod 26 sedačkou, že je zde opravdu budácí motor, že obrubníky, co přeždíte, jsou opravdu vysoké a že jste opravdu přeřadili na jiný rychlostní stupeň, tak právě pro vás je HF8. Ano, možná cítíte v mém popisu velké nadšení a cítíte ho opravdu správně. Za to, toto video jsem nedostal nic zaplaceno a i tak si stojím za tím, co říkám, že toto zařízení byste měli mít doma a na sedačce, protože mě Dlouho nic tak nevykouzlo úsměv na tváři při jízdě, při jízdě virtuálním vozem jako toto zařízení. A důležité je zde říci, že toto zařízení má plnou podporu na PC a konzolích nebo vašem audiosystému. Ale pojďme se podívat trochu více podrobně na unboxing, první zapojení do PC a ovládací software. Řekneme si pozitiva a možná nějaká negativa, co jsem zhruba po týdnu testování objevil. Když se podíváme na stručný unboxing, tak kromě poměrně lehké krabice s podstatnými informacemi na obalu, zde máme samozřejmě podrobný manuál, napájecí adaptér s možností výměny vidlic pro různé země a samozřejmě haptickou podložku jako takovou. A ani nic víc není potřeba. Je to opravdu zařízení stylu plug and play. A to je dobrá zpráva i pro vás, co neradi nastavujete zařízení, aby pracovali ideálně tak, jak mají. Pokud se podíváme na materiálové zpracování, tak materiál je umělá prodyšná kůže a nikde nejsou vidět nějaké nepřesnosti z výroby. Děrování má zajistit vyšší prodyšnost a odvod potu ze zad. Jednotlivé vibrační segmenty jsou tvořeny podle mého názoru gelovými pouštářky o výšce zhruba 2 až 3 cm. Ty mají zajistit pohodlnost a zároveň lepší přesnost vibrací do zad. K podložce jsou napevno připojeny kabely napájení, ovladače a audiočeku. No a na zadní straně nalezneme popruhy k přichycení k sedačce. Zde už bych možná ale malé doporučení pro výrobce měl. A to, že by se mi zde více líbila nějaká rychlospojka, jako známe třeba z batohu, a ne tato spojka, co je zde použita. Instalace na sedačku je velmi jednoduchá a rychlá. Proto není problém podložku odejmout, kdykoliv bude potřeba. Možná zde přijde váš první dotaz a to, jestli podložka lze dát do jakékoliv sedačky. Zde tedy raději přiložím rozměry podložky, ať si to vlastně můžete ověřit úplně sami. 42 cm, 34 cm, 36 cm, 39 cm a u hlavy 25 cm. Nemusíte se zároveň bát, protože podložka je poměrně pružná a přizpůsobí se. Jediné, s čím je potřeba počítat, že vybrační polštářky vám odeberou zhruba 2 až 3 cm z prostoru v sedačce a budete tak muset možná posunout sedačku více dozadu a dolů, abyste zachovali stejný posed jako v minulosti. Případně, pokud vaše sedačka umožňuje odebrat originální polstrování, šel bych touto cestou a nemusíte se obávat změny polohy sedačky. Jestli musím za něco opravdu velmi pochválit, je ovladač přímo u ruky závodníka, který si během závodu můžete přesně nastavovat vibrace anebo podložku úplně vypnout. Nebylo by podle mě nic horšího, kdybyste se rozjeli třeba hodinový závod s úrovní vibrací, co vám nevyhovuje, a potom museli čekat až do konce závodu na nové nastavení. Tady je opravdu velký palec nahoru. Moc krát jsem si vibrace ladil až během závodu, podle mého pocitu. No a jdeme na zapojení do PC. Prostě jenom jednoduše podložku zapojíme do USB konektoru, do napájícího adaptéru a nainstalujeme podporovaný si software. Zde bych rád zmínil, že v minulosti byl právě software firmy Next Level Racing e, haněn a byl mu, bylo mu vyčítáno nastavení vibrací, že není ideální a doporučoval se software SimHub. Musím říct, že software od Next Level Racing už se posunul kus dál a podpora nastavení a zároveň vibrace jsou opravdu velmi pěkné. A samozřejmě vás použití SimHubu neomezuje, pokud ho máte rádi. A rádi si hrajete s podrobnějším nastavením vibrací. Ze SimHubu opravdu dostanete z tohoto zařízení ještě o něco více, než možná čekáte. A jestli musím Next Level Racing za něco opravdu pochválit, je to možnost použití softwaru třetích stran, že je to opravdu k dispozici a to je opravdu skvělá zpráva. A ještě lepší zpráva je, že jak SimHub, tak Originál software umožňuje sdílet vaše profily nastavení vibrací, třeba s vaším kamarádem a můžete si tak společně ladit profil k dokonalosti. Pokud by Originál software vaši hru nepodporoval, už ji najdete právě určitě v SimHubu. Výbornou zprávou také je, že si můžete podložku také napojit pouze skrze audiosignál. A pokud tady hra nemá výstupní data přímo, pro, pro tu danou podporu nepřijdete tak o vibrace kompletně, ale jsou emulovány emilová, přes audiosignál. Hned moje první kroky testování směřovaly do iRacingu. Vybral jsem si herní profil, klikl na doporučené nastavení pro tento simulátor a vy, vyrazil jsem na okruh. A v tu chvíli, opravdu, jak jsem řekl, přišel úsměv na tváři. Po opuštění boxové uličky i hned ucítíte otáčky motoru pod zadkem, každé zařazení vám dá jasnou odezvu za zády a přejetím obrubníku dostanete jasnou odezvu pod levým a nebo pravým sténem. A tím přínos této odezvy samozřejmě nekončí. Můžete si každý efekt nastavit solo, na každý pouštářek zvlášť a pokud tak chcete více cítit motor nebo vnímat ABS a obrubníky, je to pouze a pouze jenom na vás. Na zmiňovaném oleji už pak jenom nastavíte celkovou úroveň všech předvolených efektů na nás. Po pár kolech na okruhu najednou jezdec zjistí, jak mu doposud hodně chyběly informace pod zadkem a jak moc to dokresluje pocit ze závodního auta. Když podložku odstraníte, je to jako když přijdete o jedno oko. Vidíte stále, ale chybíte, chybí vám ty důležité podstatné informace pro celý celek. Gelové polštářky dle mého pocitu nikdy netlačí a nejsou nepříjemné, v posedu ba naopak pro mě jsou velmi pohodlné, ale určitě bych zde rád zmínil to, že je to hodně subjektivní pocit a někomu rozdělené polštářky nemusí vyhovovat, protože je zvyklý na jednolitou plochou opěrky. Dle mého názoru jsou poštářky zvoleny pro lepší tvarovatelnost podložky a lepší odvod tepla od zad. Zde se tady také možná zeptáte, jak je to právě s produkcí tepla podložky. Nezaznamenal jsem i po delším závodě, že by podložka vytvářela nějaké přebytkové teplo. Ale je zde potřeba vypočítat s tím, že materiál podložky je umělá kůže a může zde tak při horkých letních dnech vznikat vyšší pocit pocení. Ale to už já vám bohužel nepotvrdím ani nevyvrátím, protože jsem testoval za začátku jara a zde tento problém vlastně nebyl. Podložku jsem primárně testoval s iRacingem, ale pro účely videa jsem také zkusil Aseto Raceroom. Podrobnější seznam podporovaných titulů naznete v náhledu softwaru anebo na webu a jak jsem zmínil, můžete využít i pro ostatní tituly třeba z právě Simhub. Konkrétně se závodními tituly si bere podložka informace z telemetrie auta a proto jsem nezaznamenal nějaké spoždění efektu vibrací mezi simulátorem a podložkou. Možná znáte ten pocit, když, jsem na zkoušku, když se na zkoušku vrátili se ke svému starému volantu, ke svým starým pedálům a jaký to byl skok se zase vrátit zpět tak přesně ten stejný pocit jsem měl, když jsem podložku najednou zase podstatkem neměl. Když si porovnám investici do full motion seatu a této podložky, tak bych si dovolil tvrdit, že toto pro vás by měla být skoro nutnost minimálně na vyzkoušení, protože poměr na výkon je tu opravdu parádní. A dokud si to člověk neskusí, neví o co přichází. Samozřejmě Next Level Racing tu není první, kdo tyto podložky přines na simulátorový trh ale podle mě má jako jeden z prvních s touto cenou podložky možnost se dostat tak nějak mezi většinu simulátorových jezdců. Přemýšlel jsem, jak na vás přenést ten pocit vibrací skrze video, tak alespoň vizuálně ten pocit, co podložka pod zády dělá, jsem položil pouze podložku na zem a umístil na ní pitliky s vodou, které vám alespoň trochu ukáží efekt vibrací a nebudou to pouze má slova. Někdo se možná zeptá, jak je to zlučností zařízení. A zde odpovím opět ukázkou hlasitosti. Zvukový test hlasitosti v porovnání s prákama. Newt. Podložka na 80%. Mohu vás ujistit, že pro vaše okolí nebude podložka více hlučná, než vibrace vašeho volantu, co už máte, a to je, potřeba, to je třeba do bytu výborná zpráva. Pokud by se mě někdo zeptal, jestli bych doporučil tuto podložku za tuto cenu, tak řeknu rozhodně ano, i kdybyste měli mi to minimálně vyzkoušet a pokud by vám to náhodou nesedilo, tak ji při nejhorším prostě vrátíte do obchodu. Ale myslím, že většina z vás kouzlí podložka úsměv na tváři jako mě a bude pro vás nepostradatelným pomocníkem při simulátorovém závodění. Je to něco navíc, co můžete získat proti konkurenci na okruhu za přijatelné výdaje já jsem zvědav, jak Next Level Racing tuto podložku bude nadále vylepšovat v rámci podporovaných titulů a softwaru. Protože už teď podle mě za to rozhodně stojí. motor sport to